Vážení hosté, dámy a pánové, tímto považuji Den pozemního vojska Bahna 2024 za zahájená. Leopardy, prolítávat F-35, bojová vozidla pěchoty CV-90 a jiná moderní technika. Co se týče 53. pluku elektronického boje, je tady Starcom, to obrovská nová mašina. Letos tady třeba opět vidíme Leopardy 2A4, to je vlastně technika, která byla získaná ve Spolkové republiky Německo.